Já bych se hnedka začal věnovat těm textům, které bychom dneska z části také četli. Já nejenom jim, ale samozřejmě dřív, než se do nich pustíme, dřív, než se pustíme do jejich výkladu, je části teda toho Husova literárního díla, tak bychom si nejprve něco řekli o jeho díle obecně. Když si podíváte na ty tlice Husových textů, tak si můžete všimnout, že některé ty texty jsou psány latinsky a některé jsou psány česky. České texty jsou psány zejména do prostředí, řekněme, takového lidového. A latinské texty, ty jsou, řekněme, psány pro odbornou veřejnost. A v tomto ohledu můžeme říci, že Hus vlastně postupuje jako dnešní badatel úplně stejným způsobem, který také prostě v tom národním jazyce popularizuje výsledky, řekněme, svého bádání a potom v tom mezinárodním jazyce, jenže dneska zejména angličtina, seznamuje prostě i tu mezinárodní odbornou veřejnost. Takže Hus, když hodnotíme vůbec to jeho literární dílo, tak musíme říci, že to byl badatel na úrovni, který rozuměl velice dobře tomu, o čem psal. Když zkoumáte jeho odborné spisy, řekněme ty latinsky psané třeba, vidíte, že to má, řekněme, velice systematicky vystavěno, používá ve své době naprosto moderní metody a domýšlí je, řekněme, svým vlastním způsobem, takže je to i velice originální myslitel, když mu někteří ti lidé třeba vytýkali, nebo někteří historici mu třeba vytýkali, že příliš čerpá třeba z Wyclefa, nebo z církví důchodců, nebo z některých jiných pramenů, zejména to. Já jsem pro tu dnešní přednášku, která tu byla spojená teda s těmi texty, tak jsem vybral asi tu nejznámější, nebo jednu z nejznámějších Husových prací. A to je jeho Tractatus de Ecclesia, neboli o církvi. Tractát církvi. Česky to bylo přeloženo jako o církvi. Ten traktát o církvi byl tedy původně napsán latinsky. A byl to tedy, řekněme, text původně odborný. Ale k těm Husovým spisům stojí za to ještě říct, že i ty jeho latinské spisy se poměrně docela dobře čtou. Když jsou přeloženy do češtiny, samozřejmě, se docela dobře čtou. A to nejenom proto, že čeština se nám čte většinou líp než latina, ale je to dáno také proto, že Hus píše opravdu poměrně srozumitelně. Že když si často vezmete nějaký odborný text do ruky, i třeba ten teologický text do ruky, tak můžete vnímat, že ten text je nějakým způsobem nesrozumitelný. Hus se snažil ty věci formulovat skutečně velice srozumitelně, promyšleně, takže i řekl bych, ty odborné texty mají, dokážou prostě promluvit poměrně jednoznačně a srozumitelně i k lajkům, kteří se prostě do politiky tou teorií nezabývají. I když uvidíte sami, jak ta představa středověká církve Jana Husa byla složitá, a uvidíte, že to samozřejmě zase není tak jednoduché. Ale dokázal to vysvětlit tak, aby to složité bylo přece jednoduché. Takže budeme se zabývat teda knihou církve. Samozřejmě my tady tu knihu nemůžeme probrat celou, ale zabývali bychom se pouze takzvanou fundamentální eziologií, neboli jakousi základní naukou církvy.
která je probrána u Husa v této knize zhruba na prvních pěti až deseti, prvních až pěti až deseti kapitolách. Takže ty kapitolky jsou krátké, většinou mají od třech do deseti stran. Někde i dvě, tři až deset stran. Takže jsou pak takhle to dílo. A tu, ta fundamentální ekleziologie, nebo ta základní nauka církvi, ona je pro nás důležitá, je důležité si studovat a věnovat jí pozornost, protože teprve, když se s ní seznámíme, tak dokážeme porozumět těm řekněme, argumentům Jana Husa, kterými útočil vlastně na tu církevní hierarchii ve své době. Já bych mohl říct nejenom církevní hierarchii, protože do té církve v tehdejší době vlastně svým způsobem patřili všichni ve společnosti až na některé lidi, jako byli třeba Židé. Ale a tak samozřejmě se tam věnuje k té, řekněme, trošku světské hierarchii. I to nějakým způsobem patřilo do toho okresku církve. A Hus zaměřuje tuto knihu, píše teda vlastně chvíli předtím, než se odebírá rok vlastně rok nebo rok a půl předtím, než se odebírá kostnice a na koncil a je v té knižce se odráží už i taky taková, řekněme, vzrušená nálada z takových z těch nejrůznějších útoků, které byly vůči Janu Husovi vedeny a on sám se teda už je z toho vidět taková neústupná trošku kritika právě těch, zejména teda těch hierarchických struktur tehdejší církve. Ale řekl bych, není to kritika úplně hierarchický struktur tehdejší církve, ale spíše špatných osob v těch hierarchických strukturách tehdejší církve. To je velice důležité říct na začátku, protože Hus nevidí a to my z toho dnešního čtení vidíme, nevidí tu tehdejší církve v jádře špatnou, naopak, oni vidí velice pozitivně. Ale vnímá to, že spousta, ani neříká, že ta církev je nějak špatně postavená, že by měla být nějak, řekněme, strukturálně reformovaná, ale vyčítají, že spousta vlastně lidí, kteří tu jsou, jednají vlastně špatným způsobem a tady, řekněme, se dopouští z tehdejšího pohledu, řekněme, některých tehdejších teologů, možná i dnešních, určité hereze, že odmítá poslušnost vůči některým těm nařízením církve z důvodu svědomí třeba. Tak, já bych, abych nemluvil příliš obecně, nebo mluvil obecně příliš dlouho, tak bych se pustil do interpretace hned té první kapitoly, kterou jsem ještě teda nevytiskl, kterou jsem vám vytisknul, ale tu my projdeme velice rychle a uvidíte, jak má vlastně Hus ten text vystavit. Hus v té první kapitole dělá nejprve takovou typologizaci církve. Snaží se tu církev nějakým způsobem nejprve ten pojem církve nějakým způsobem interpretovat, strukturovat a přesně vymezit, čím se ve své knižce
knize bude zabývat. Že nejprve mluví o tom, že církev se řekne řecky eklézia a eklézia a církev a tento výraz v překladu vlastně češtiny do latiny to je congregatio, do češtiny je to shromáždění. To je prostě shromáždění. A je zajímavé teda, že Hus, řekněme, si uvědomuje, a možná, že to dává schválně, možná, že to schválně zdůrazuje, že ten výraz církev v sobě jakoby neskrývá na první pohled nic svatého. Je to prostě shromáždění. A aby tomu dodal na váze, se odvolá na Aristotela, na pohanského, řekněme předkřesťanského filozofa, a interpretuje na základě jeho spisu politika, tak interpretuje výraz církev jako shromáždění pod jednou vládou. Shromáždění pod jednou vládou. A zároveň řekne, že nejvyšším vládcem je Bůh. Tudíž všichni jsme, ať už jsme věřící nebo nevěřící, ať jsme předurčení nebo předzvědění, tak všichni jsme vlastně pod tou jednou vládou, a to je Boha, to je prostě Bůhovou vládou Boha. To znamená, všichni jsme v církvi, ať chceme nebo nechceme. Že to je první taková zvláštní definice. Ale ve chvíli, kdy to Hus pronese, tak v tu chvíli jakoby poukáže na to, že tuto církev ovšem musíme dále dělit. A to na církev svatý, spravedlivý, nebo ovcí, taky říká, a na církev nespravedlivých, zavržených, kozlů, anebo zhostníků ještě. Takže církev svatý, spravedlivý, církev ovcí, a na druhé straně je církev nespravedlivých, zavržených, církev kozlů, nebo církev zlostníků, církev zlostníků, nebo zlosti, kde se to dá různě eklezia nebo granciu, kde se to dá různě vlastně překovat. Takže tímto způsobem rozdělí církev, zároveň poukáže, že to eklezia malignanciu, to církev zlostníků se zase příliš tak zabývat nechce, ale to samozřejmě, že si musí zabývat, aby ukázal, kdo v té pozemské církvi je, aby ukázal, kdo se k ní nepatří, kdo se k ní nehlásí, ale chce se zabývat, vymezí to tam, zejména teda tou svatou církví. Ale tu svatou církev, řekne Hus dále, tu se zase dále ještě dělí. A to na takzvanou svatou církev obecnou, Sancta Ecclesia Catholica, svatá církev obecnou, anebo také Sancta Ecclesia Universalis, častěji možná používá ten výraz univerzális obecně, než ten výraz katolický, katolika. Ale je zajímavé, že Hus dává velký důraz na to, že ten výraz obecná a katolická, ono to sice znamená, že to je církev, která je rozšířena po celém světě, ale dělá tam takové zajímavé, řekněme, takový zajímavý jazykový poukaz, že ten výraz katolická pochází z řečtiny, a znamená to samé, co ten výraz universalis, pocházející z latiny. Takže katolika vlastně znamená obecná a universalis taky obecná. Takže církev obecná a tohle by znamená, že je rozšířena po celém světě. A třeba v této definici obecnosti církve se ukáže na Augustina Izidora ještě ten další, myslím, Ambrože, některé další církvy. Takže chce se zabývat, takže ta církev svatá se dá rozdělit na svatou církev obecnou, anebo ji tvoří svatá církev obecnou. A dále takzvanou dílčí církev, Ecclesia Particularis,
že svatá církev obecně a potom dílčí církev. A dílčí církev podle Husa to je vlastně církev, která vychází třeba z takového toho známého verše z Matoušova evangelia z 18. kapitoly, verš 20., kde se říká, neboť kde se sejdou dva nebo tři ve jménu mém, říká Kristus, tam já jsem prostřed nich. Když se sejdou dva nebo tři ve jménu mém, tam já jsem prostřed nich. Matouš 18.20. To znamená, kdekoliv sejdou se dva nebo tři křesťané, tam se Kristus zjevuje prostřed nich. A to je vlastně už dílčí církev. A nebo řekne, dílčí církev, to je vlastně třeba také, jako když řekne apoštol církev v Korintu. Takhle použije výraz z jednoho z pánových listů z Bible, že ta dílčí církev lze jich považovat třeba za církev v Korintu, nebo za pražskou církev, nebo těčínskou církev a tak dále. Je to prostě místní církevní společenství. A zároveň řekne, zároveň k tomu dodá, že se chce zabývat ovšem zejména tou nikoli dílčí církví, ale tou svatou církví obecnou. Svatou církví obecnou znamená, nechce se věnovat jenom nějakému společenství nebo rozpracovávat jakousi teologii malého společenství, ale chce se zabývat církví jakožto celkem. A teď, ve chvíli, kdy vymezí velice precizně, tady vidíte, jak precizně dělá tu podmohu práci, ve chvíli, kdy vymezí ten pojem církve, tak k tomu přidá další pojem. A my bychom si jich tady mohli říkat celou řadu, ale samozřejmě já to zkrátím, on jich tady uvádí mnohem víc a já bych vyjmenoval jenom ty nejdůležitější. A v té první kapitole, kterou tady máte, tam hovoří ještě o třech velice důležitých pojmech pro nás. A to je pojem součet všech predestinovaných, přítomných, minulých i budoucích. Součet všech předurčených, součet všech předurčených, minulý nebo počet všech předurčených, přítomných, minulých i budoucích. To je, řekněme, určitý ekvivalentní pojem k tomu výrazu svatá církev obecná, že můžeme ji nazvat taky počet všech předurčených, přítomných, minulých i budoucích. Potom další ten pojem je Corpus Christi Mysticum, nebo mystické tělo Kristovo, mystické tělo. A třetí z těch pojmů, velice důležitých pro Husa, je nevěsta Kristova. Nejprve něco k tomu pojmu počet všech předurčených, součet všech předurčených, přítomných divných budoucí. Chce ten výraz předurčení, predestinovat, latinsky predestinovat, nebo předurčení, vlastně predestinovatý, to jsou všichni ti, všichni, co jsou vyvoleni. U Husa je zajímavé, že ten pojem předurčení vždycky používá pozitivně. Výraz, když se podíváte na řekněme jiné výklady tohoto pojmu ze středověku nebo z raného novověku, tak ten pojem předurčení byl používán negativně. Mohli jste být Hus ho používá vyloženě předurčení. Předurčení rozumí, předurčení je určitá boží milost. A boží milost není nikdy negativní. Když to třeba v německé teologii nebo ve švýcarské teologii, třeba u významného reformátora Jana Kalvína, se objevuje i negativní předurčení. Můžete být předurčen ke spáse a můžete být předurčen k zavržení. To znamená, že Kalvín tomu předurčení rozumí přece jenom úplně jinak než Hus. Husa je to vždycky boží milost a předurčen můžete být pouze vždycky jenom ke spásě.
nikdy nezavřeli. Takže pro řekněme, to zavržení používá Hus úplně jiný termín. A to je termín předsvědět, prescie. Bůh, jak píše v jednom verši, Bůh, v podstatě dalo by se říct, že všichni jsme nějakým způsobem předsvědět. Protože Bůh zná naše činy, jak budeme jednat. A na základě, těžko říct, co na základě toho, ale jedny, protože zná vlastně každého člověka, tak jedny předurčil a jedny předurčil. Myslím, že se to dalo říct. Jedny předurčil ke spáse a ty druhé ne. Protože zná to jedno. Takže oni jsou jenom předvědění. Takže v tomto způsobu bychom si asi rozlišili etiku. Ovšem, vždycky, když Hus používá ten termín předvědění, tak ho používá jenom o těch zavržených. Tam několik výjimek tam je, ale z 99%, tak vždycky, když používá ten výraz předzvědění, tak ho používá o těch zavržených. Ty, které předzvěděl, ty potom zavržené. Předzvěděl je špatně a špatně zavržené. Takže to je také důležité u sebe. Takže jsou předurčení a předzvědění. A samozřejmě, aby ukázal, že ta svatá církev obecná je počet všech předurčených, přítomných, minulých a budoucích, tato vazba je, řekněme, taky důležitá, že svatá církev obecná je počet všech předurčených, přítomných, minulých a budoucích. Protože tím Hus dává jasně najít, že svatá církev obecná, to není jenom to, co je tady na zemi, ale je to samozřejmě i to, co je v nebesí. I to, co je u sobě představě ještě v očistci. A samozřejmě to, co teprve přijde. To, co bylo, to je těch nebeských v očistci. Ale také to, co ještě přijde. Takže svatá církev obecná, svatá církev katolická, je všude. Minulosti, přítomnosti i budoucnosti. Je prostě roztažena v celém času. A tam už můžete vidět jakýsi počátek toho kritického momentu. Jestliže ta svatá církev obecná je všude, je tady od počátku. Není tady až od příchodu Krista, od Kristovy inkarnace, ale je tady skutečně od počátku. Ten Kristus tento mu dává jakousi novou kvalitu. Ale ta církev je vlastně od toho prvního člověka. Že už to vidí v tomto, řekněme, v této extenzi. Tento roztažení časové. Takže to jsou ty předchůdče, přítomní, minulí i budoucí. Další ten pojem je Corpus Christi mystikum, mystické tělo Kristovo. K tomu se potom dostaneme, až se podíváme na třetí kapitolu, tam ho budeme rozebírat podrobněji. Takže pouze nyní bych poukázal, nyní bych jenom řekl, že když čtete Husa ten výraz, vlastně vyskytuje nejen v tom spise Ekklesia, ten výraz mystické tělo Kristovo, Corpus Christi mystikum, tak je dobré dávat hlavní důraz. A v tom se neshoduji s každým, kdo čte Husa, ale hlavní důraz bych dával na ten výraz tělo. A sekundární tak na to mystické. Protože Hus na tom výrazu Corpus Christi mystikum, on na něm mystické tělo Kristovo, on na něm kritizuje ty nešvary, které se ukazují v církvi. To znamená zejména ty viditelné věci. A v podstatě slouží mu vyloženě teda k kritice viditelných nešvarů v církvi. Kdybychom dávali ten výraz na výraz mystické, tak bychom tajemné tajuplné, tak by se zdálo, že Hus hovoří o něčem nezřetelné, neviditelné. Že mluví tak příliš abstraktně. Ale Hus právě tento pojem používá velice konkrétně jako kritický pojem.
Takže to je další věc, kterou bychom měli vidět ještě tady k tomu druhému. Svatá církev obecná, spočet všech předurčených, přítomných, budoucích a budoucí. A třetí pojem je tělo. Kristovo mystické tělo a potom ta čtvrtý důležitý pojem nevěsta Kristova, sponza Krista. Nevěsta Kristova, to je také důležitý pojem. Někdy trošku opomíjí, ale řekněme, on také mu hodně slouží k tomu, aby poukázal na viditelné nešvary církve. A jak s tím souvisí ten výraz nevěsta Kristova. On se snaží ukázat, že nevěsta Kristova musí být krásná, cudná, bez poskvrny a vrásky. Používá neustále, řekněme, takovéto termíny panenská, čistá a tak dále. To znamená, ten termín vyloženě slouží k tomu, aby popisoval, jaká církev ve skutečnosti je. Asi bych měl říkat, jaká církev ve skutečnosti je, spíš než jaká církev ve skutečnosti má být. Protože Hus to špatné, co v církvi je, vnímá, jakože to do církve nepatří, než že je to její součást. Takže on vnímá tu církev, řekněme, jako určitou, jako určité, řekl bych, nové stvoření, které v tomto světě je. A které má jakousi výjimečnou kvalitu, protože se podílí jakým způsobem na tom božím životě. A proto to stvoření je svým způsobem dokonalé. Tím, že vytváří to tělo Kristovo, nemůže být vyloženě nějak špatně uspořádané. Proto ta kritika nesměřuje vlastně k reformě té struktury, ale směřuje k reformě těch nešvarů. A právě ty nešvary se nejlépe vykvědují těmi pojmy tělo Kristovo, nevěsta Kristova. Takže tam vidíte, že to jde vlastně přes tyto pojmy dobře kritizovat. Takže tím jsme probrali ty nejvýznamnější, řekněme, typologizaci církve a řekněme typologizaci takových těch nejdůležitějších pojmů, které se vztahují k tomu výrazu církve. A teď se ocitáme na začátku druhé kapitoly a tak jsem si říkal, že by bylo dobré, kdybychom si udělali krátké čtení. A protože vás nechci u toho vyvolávat ani uči četbu, tak bych to přečetl asi sám nejlépe. Takže kapitola druhá, traktát Ecclesia o církvi. A tady teďka v prvním řádku vidíte, když jsem pověděl, co je svatá církev obecná, že totiž je toliko jedna, jako je jen jeden počet všech předurčených, a že je svými údy rozšířena po celém světě, je třeba vědět, že tato svatá obecná církev se dělí na tři části, totiž na církev zvítězilou, bojující a spící. Církev bojující je počet předurčených, pokud je zde na cestě k nebeské vlasti a nazývá se bojující, protože bojuje Kristův boj proti tělu, světu a ďáblu. Církev spící je počet předurčených trpících v očistci. Nazývá se spící, protože v očistci si už nepotřebuje zasluhovat blaženost, kterou si v přítomném životě zasloužila jí předcházející a pomáhající milosti. Aby po zarosti učinění v očistci došla odměny v nebeské vlasti. A církev zvítězila jsou blahoslavení, odpočívající v nebeské vlasti, kteří vedli boj Kristův proti Satanu a konečně slavně zvítězili. A pak tady píše ještě velice zajímavou pasáž. V den soudu bude však ze všech těchto částí jedna veliká církev. A na znamení této trojdílnosti obecné církve říkají učitelé,
že je svátost Eucharistie lámaná na tři díly. První díl vyrazení do tekuté svátosti označuje podle nich církev zvítězil, která se omlčení psála a vpěla do božské podstaty, jak říká hlava církve v páté kapitole písně, obveselují své přátelé a spoluhodobníky, opojte se nejmilejší. A však dvě druhé části, které se mají očistit v ruce páně a zásluhou církve, jsou označeny těmi dvěma díly, které drží kněz v rukou, větší nespod položení označuje církev bojující a menší, opírající se o položení díl, označuje církev očekávající v očistci. Opírá se totiž o přímluvy církve bojující. Přečetli jsme teda kousek a nevím, v jaké míry to bylo srozumitelné, ale můžeme si zopakovat teda, co tam říká v tom textu. Vidíte tam, že vidíte tam, že dělá další typologizace. Poté, co udělal teda typologizaci svatá církev obecná, počet všech předurčení, potom kristianistické tělo nevěsta Kristova a že se chce zabývat teda jen tu svatou církev obecnou, říká tady na začátku v první kapitole, jsme si řekli, co je svatá církev obecná. A teď jdeme dál a začne tu církev dělit do tří dalších částí. A to je církev bojující, eklezia militans, církev spící, eklezia dormiens a církev zvítězila, eklezia triumfans. Církev bojující, to je počet všech předurčených, zase používá tenhle ten pojem, kteří v současnosti jsou vlastně v církvi. Církev tady na zemi v církvi bojují ten Kristův boj. Církev vítězná, eklezia triumfans, to je počet všech předurčených nebesí, co nás už předešli, vlastně co už ten Kristův boj dobojoval. A jsou to zároveň ti, o které my se opíráme podle Hus. Hus tady zřejmě poukazuje na sílu, řekněme, těch svatých, těch nebesích, které nám pomáhají tady na zem. V pozadí můžete vidět, řekněme, určitou úctu ke svatým v tom výrazu eklezia dormiens. A potom je tady ta eklezia dormiens. To je ta církev spící. To jsou duše trpící očistci. Ale ten Hus samozřejmě ještě v této době počítá s očistcem. Reformace později, že očistec odmítla, ale Hus ten, víte, že ve svých textech to ještě používá. Dokonce Hus používá ještě i počítá i s takzvaným předpeklým. V tom tehdejším vlastně rozdělení toho podsvětí. To podsvětí bylo rozděleno do takových třech částí, řekněme. Na část, kde jsou ti zavržení, takzvaní reprobovaní, definitivně prostě zavržení, odtržení té možné spásy. A potom je tam druhá část, kde je takzvaný očistec, kterém teda duše trpí, protože ale jednou budou spaseny. To znamená, že ti trpící duše jsou tam určité duše, které prostě řešily během svého života, ale mají dojít spásy, protože činili dobré činy. A protože jednou předurčili ke spásy, ale musí si ještě ten svůj díl nějakým způsobem trpět. A potom ještě částí, řekněme, toho očistce je ještě takzvané předpeklí. Dřív se tomu také říkalo limbus. Limbus pátru, limbus pojevání. A tam, řekněme, jsou duše, které jednaly během svého života spravedlivě, ale nebyly pokřtěny. Takže jakoby nezasluhují jít do nebes, ale zároveň je nemůžete ani poslat do toho očistného ohně, toho očistce. Do toho
to utrpení toho, toho očistce. Takže tyto duše sídlí v tom překvěku. A podle tehdejšího chápání, a Hus toto chápání tam také na jednom místě užívá, ten Kristus, poté co byl ukřižován, zemřel, tak sestoupil do pekel. Obecně se to vlastně i vyznává, pak už to jsme vyznání, že byl ukřižován, umřel, sestoupil do pekel, třetí hodně stál z mrtvých, že asi znáte. A v tom sestoupil do pekel, ve středověku se to interpretovalo většinou tak, že sestoupil do toho právě takzvaného předpeklí, nikoli mezi ty zavržené, protože si říkalo, co by dělal mezi těmi zavržené, ale že sestoupil právě do toho předpeklí, k těm duším, na kraji toho očistce a vytrhnul je do nebes. V tom limbu teda spočívaly duše třeba buď dětí, které byly pokřtěné, tak bylo by nespravedlivé poslat většinou zavržených za to, že byly nepokřtěné, ale zároveň ten význam toho křtu bylo nutno nějakým způsobem zachovat, tak nebylo by úplně správně posílat se rovnou do nebes, takže byly vlastně jako v tom předtek, v tom limbu, prostě spí a čekají na vzkříšení a na tu spásu. Takže tímto způsobem to by byla středověk a vlastně nebyl. Takže je tady ta církev bojující, církev spící a církev zvítězila. A teď Hus, když to vykládá, tak používá velice zajímavou jakousi eucharistickou ekleziologii. Ten pojem církve najednou vykládá skrz večeři Páně, nebo skrz praxi večeři Páně. A jestli chodíte do kostela, třeba do Československé církve, nebo do katolické církve, tak tam ta praxe do dneška je. Tak, jak vlastně to vykládá, že když máte tu hostii, tu velikou hostii, kterou drží ten kněz v ruce, tak když ji láme, tak z toho ulamuje kousek té hostie a vkládá ho do kalicha. A tady právě Hus v tom textu říká, to je ta část té hostie, nebo toho eucharistického chleba, ten symbolizuje tu církev zvítězovou, tu Ecclesia Triumphans, která se vpila už vlastně do toho Kristova božství. To znamená, to už je ta zvítězila, ta dobojovala ten boj, proto může být rovnou už ponořena do toho kalicha. A potom Alesium je taky velice zajímavým způsobem vykládá tu církev, ten vztah té církve spící a církve bojující. Protože ta větší část té hostie, z které není polovina té hostie, z které není polovina ten kousek, který se pak háže do toho kalicha, tak ta větší část tu tvoří církev bojující, Ecclesia Militans. A ta menší část se klade na tu větší. Ta menší část to je ta církev spící. To jsou ty duše trpící očistce. Protože ta církev bojující odpírá svými modlitbami a svými, řekněme, i skutky církev spící. Vlastně, když konáme dobré činy a vytváříme jakési zásuvy, tak my pomáháme a modlíme se vlastně za ty duše v očistci, tak my zkracujeme jejich utrpení. Vlastně zkracujeme jejich utrpení. A tady je vidět, že Hus v té době naprosto ortodoxně i vykládá tehdejší praxi těch zádušných myší. Se slouží třeba za mě, má to smysl. Tady to vidíte, že církev prostě bojující pomáhá té církvi spící. A nám zase, co jsme v té církvi bojující, pomáhá ta církev zvítězila. Ti svatí pomáhají nám, my pomáháme zase té církvi spící.
tím vytváříme také budoucí. Takže tady Hus udělá takové to, řekněme, krátké, jasné představy. A potom udělá zase určité zúžení. V první kapitole udělal takové zúžení, že vlastně řekl, že se chce zabývat jenom tou statucí, který obec ze všech těch možných zhromáždění církví. Nyní udělá řekněme další redukci a prohlásí, že se chce zabývat pouze tou církví bojující. Proč se chce zabývat jenom tou církví bojující, ne toliko církví vítězovou nebo církví spící. Chce se jí zabývat jenom proto, protože ta církev bojující je vlastně ta, která nás zajímá. Tu, kterou je třeba reformovat. V ní jsme my a my v ní máme nějaké třeba problémy a to, co je v nebesích, ti nám pomáhají, ty, co jsou očistci, ty tam prostě spí nebo trpí, ale nás zajímá ta přítomná bojující církve a my se prostě snažíme nějakým způsobem zorientovat. A řekněme, právě ta orientace, jakým způsobem se zorientovat v té bojující církvi, to je potom tématem všech těch vašich kapitol. Takže pusto rozdělení dělá zejména proto, aby se dostal k tomu tématu té bojující církve a ukázal jakoby cestou a mohl kritizovat potom ty různé nešvary v církvi. Ale aby je mohl kritizovat, musí dojít k dalšímu, řekněme, formosu, k dalšímu, řekněme, rozdělení těch pojmů. Tím se dostáváme ke třetí kapitole. Ještě bychom mohli říci, že Hus v té druhé kapitole vykládá tu církev velmi pozitivně. Hovoří o tom, jak je církev úžasná, jak je dokonalá. Používá tam hodně právě ten výraz nevěsta Kristova. Poukazuje na to, že církev je bezposkvrný, vrázky, že a tak dál. Takže celou dobu církví velice pozitivně. A najednou přijde třetí kapitola a jsme v realitě. Jsme v církvi bojující a najednou jsme v realitě. Protože vidíme, že církev tak dokonalá není. Když se podíváme kolem sebe, tak prostě najednou v té církvi zjišťujeme, že ta církev je plná špatných věcí. A tak Hus na začátku třetí kapitoly poukazuje, že i to je biblické, že není jenom biblické, že církev je dokonalá, nevěsta Kristova, bezposkvrný a vrázky, čistá a panenská. Ale že když vytáhnete, že když třeba Kristus používá to podobenství o síti, která se prostě hodí do moře, když se vytáhnou nějaké ryby, které jemu představují v tehdejší době tu církev, tak některé jsou dobré a některé jsou špatné. Církev je prostě jako ta síť, která všechno možné zachytí, ale ne všechno je, co v zimě, je prostě dobré. Takhle používá spoustu dalších výroků z písma anebo z církevních otců. A nakonec si vezme právě příměr k tomu Kristovu tělu. Církev je vlastně také to mystické tělo Kristova. Mystické tělo Kristova. A to mystické tělo Kristovo je analogické
je to určitá analogie k lidskému tělu. A Hus ukáže na to, že v lidském těle také vidíte, že jsou v něm věci, které k němu náleží, které mu patří, a věci, které v něm pouze jsou. Věci, které k němu patří, a věci, které v tom těle pouze jsou, ale ústojně k němu nepatří. Takže co patří k tělu? Hlava, ruce, nohy, údy. Tělu patří údy. V tehdejší řekněme anatomii. A co k tělu nepatří? A je to v těle. To si můžeme zase přečíst, abychom to viděli. A to máme od té strany 34. Už jsem to tam nemocný. Od té strany 34. Tady Hus píše rozdíl pak mezi půdy těchto těl. Lze určit takto. Je to ten první druhý vlastně odstavec na straně 34. Rozdíl pak mezi tím těchto těl lze určit takto. První je v tom, že jsou-li části církve spolu spojeny milostí, neohlížejí se na postavení nebo umístění polohy těla, jak to činí lidské údy. Druhý rozdíl je v tom, že jde-li o údy mystické, není rozpor, nikož důslednost v tom, že jeden úd koná úkoly různých druhů. Člověk totiž je jakýsi celek a proto se sluší, aby horlivě pracoval sečně. Třetí rozdíl je v tom, že i když do údů církve proudí síly z Krista, jako do údů těla proudí síly z duše a teprve jiny nabývají povahy údů, přece ono proudění je první a činnost údů je dobrovolná, z milosti sdělená a záslužená. A potom další odstavec. U toho čísla 110. Dále je třeba poznamenat, že jako je lecos v lidském těle, co není součástí samého těla, například slina, len, výkal, nic nebo moč, a to nepatří k tělu, poněvadž to není součástí těla. Něco jiného však je být součástí v lidském těle, jako je každý jeho úkol. V tomto smyslu je něco v mystickém těle Kristově, jimž je církve, a přece to nepatří k církvi, poněvadž to není její součástí. Právě tak jako každý předzvěděný křesťan, který musí být jako výkal z tohoto těla, nakonec vyvržen. A tak je něco jiného patřit k církvi a něco jiného je být v církvi. Takže tady, když opět se nám to může číst trošku víře, že my jsme zvyklí na to pomyslení, je to prostě ten text. Ale není to zas tak, když si to člověk zopakuje několikrát, tak to vždycky poměrně snadno pochopí. Už tady naznačuje, že jsou, že vlastně v té bojující církvi jsou dva způsoby, jak v ní člověk může být. Jednak tomu může být jakožto úd, to znamená náležet k ní. A náleží k ní všichni ti předzvědění, všichni ti předurčení. Každý, kdo je předurčený, náleží k církvi. Ale potom jsou to tady ty předzvědění, kteří jsou v církvi, ale nepatří k ní. A tady Hus říká, jak jste to tam mohli zaznamenat, to píše, jak jste to tam mohli zaznamenat. Lecos je v lidském těle, co není součástí samého těla. Například slina, len, díka, dnis nebo moč. Takže ti, kdo jsou v církvi, ale do církve nepatří, ti předzvědění, kteří v té církvi dělají špatné věci,
tak jsou jako slina, len, píka, moč. To znamená, i v tom lidském těle jsou věci, které nakonec z toho těla budou jakoby vyvrženy. Používá i tento výraz. Jsou prostě věci, které budou vyvrženy, jsou tam jenom na čas, tak i v tom mystickém těle Kristově, které vypáš to nové stvoření a které se nějakým způsobem podílí na věčnosti, tak tyto věci v sobě má a nakonec jim zbaví. Ale ten, kdo je údem těla, ten v tom těle zůstane na pořád. Teď, když jsme si to takhle znázornili, tak se nám zdá ten obraz husů církve poměrně jasný. Protože si můžeme říct, předurčení, to je vždycky, jak jsem říkal, u husa pozitivní pojem, předurčení vlastně znamená vyvolení, nebo znamená to určitou formu boží milosti. Předurčení jdou vždycky do nebes a předurčení jsou součástí teda toho mystického těla Kristova, patří k němu, jsou to jeho údy. Předzvědění nebo zavržení k tělu nepatří a pokud se hlásí k církvi, pokud jsou v církvi, nebo pokud se hlásí k církvi, tak jsou jakožto výkaly, moč, hnis nebo hlen. A jednou z toho těla budou vyvrženy. Takže se nám to zdá takhle jasné. A ve chvíli, kdy se to zdá jasné, tak hus přitvrdí, bychom mohli říci. Jakoby to položí celou tu debatu, zase vstupíme dál a začne tematizovat právě tu otázku těch předurčených a předzvěděných. A nejprve, je to ke konci třetí kapitoly, začne rozliší mezi takzvanými předurčenými spravedlnosti a víře. Mezi předurčením spravedlnosti a víře a předurčením k věčnému životu. A tady se odkáže na Augustina a zároveň řekne, že ten, kdo je předurčen vlastně ke spravedlnosti a víře, tak primárně je vždycky ovšem předurčen k věčnému životu. To znamená, Bůh nejdříve toho člověka předurčí k věčnému životu a z toho předurčení k věčnému životu vyplývá předurčení k spravedlivému jednání a k víře. A o dva řádky dál ovšem cituje jiný, kde se hovoří pouze o předurčení přítomné spravedlnosti. A to je velice problematický pojem. Předurčení přítomné spravedlnosti. To znamená, Hus si uvědomuje, že v církvi jsou určitě lidé, kteří jednají, které Bůh předurčil k věčnosti. Řekněme první předurčení. Bůh je předurčil k věčnosti, k věčnému životu, k věčné spáse. Tito lidé předurčení k věčnému životu, k věčné spáse, z toho jejich předurčení vyplývá další předurčení. A to je předurčení ke spravedlivému jednání. A to předurčení ke spravedlivému jednání u nich ale vždycky nemusí být patrné. Proč? Protože je mezi námi spousta lidí, kteří jednají, řekněme, spravedlivě. A pak zase jednají nespravedlivě. A pak se k té spravedlnosti vrátí a jsou předurčeni k věčnému životu. Ale jsou mezi námi někteří, kteří jednají, řekněme, i velkou část svého života spravedlivě. Ale jednou přestanou jednat spravedlivě a správně. A potom to své předurčení řekněme, ztratí. Nebo nestratí. U něho to předurčení k věčnému životu nikdy neměli. Ale to předurčení přítomné spravedlnosti se jaksi vyčerpá. A už to dále nepokračuje. To znamená, že Hus zná ve svém spisu tři druhy předurčení. Předurčení k věčnosti, předurčení přítomné spravedlnosti a jakési dočasné předurčení, které je podobné tomu předurčení přítomné spravedlnosti.
A zároveň rozliší jakési dva takové archetypy, vzory pro tato předurčení z dějin křesťanské tradice. Prvním tím vzorem to je apoštol Pavel, nebo apoštol Petr také, protože oni, Petr jedná spravedlivě, pak zradí vlastně Krista, ale pak se k němu zase vrátí. Pak je tady apoštol Pavel, ten pronásleduje dokonce Krista, anebo Kristovi následovníky přesněji, i když se tam ozve, že v jednom z těch slyšení slyší také slova slovy, proč mi pronásleduješ. Tak pronásleduje ty Kristovi učedníky, ale nakonec se obrátí, stane se spravedlivý. To znamená, byl předurčen k věčnému životu, ale jednal spravedlivě značnou část svého života, pronásledoval lidi a nakonec se obrátil a stal se spravedlivý. Sám nakonec podlehl pronásledování a vytrval až do konce. Jo? Takže to je apoštol Petr, potom apoštol Pavel a pak je tam Jidáš. Jidáš byl jeden z 12 apoštolů a byl vyvolen, byl předurčen podle Husa. Protože Kristus ho učinil jedním z 12 apoštolů. To znamená, přímo Kristem, synem Božím, byl předurčen k tomu, aby byl apoštolem. To znamená, jeho jednání muselo být spravedlivé. Nemohlo být od počátku všechno v tom Jidášovi špatné. To znamená, muselo tam být, musela skrze něj nějakou dobu proudit a Boží milost předurčení. Takže i ten Jidáš, jako jeden z 12 apoštolů, jedná spravedlivě, ale potom to své předurčení ztratí. To své vyvolení vlastně ztratí tím, že Krista zradí a nenapraví se, ale jde se objasnit. Podle písma. To znamená, Jidáš ten jde do pekel, kdežto Pavel a Petr do nebes. Navzdory tomu, že všichni určitý část svého života jednali špatně. Takže Hus dělá takovouhle typologizaci. Z této typologizace předurčení je zjevné, že Husovi jde skutečně zejména o tu viditelnou církev. A že on ten výraz předurčení používá právě za tím účelem, aby ukázal, že je to vlastně něco jakoby viditelné. Když se řekne, že je někdo předurčen k věčnému životu, tak to samozřejmě nějak nevidíte. Ale když řeknete, že je předurčen ke spravedlivému jednání a že ta, tak to, řekněme, milost k tomu spravedlivému jednání, to už je svým způsobem viditelné. Je to viditelné v tom příběhu apoštola Pavla. A je to viditelné v příběhu apoštola Petra i apoštola Jidáše. I tam je viditelné prostě po určitou dobu spravedlivé anebo nespravedlivé jednání. A toto vlastně podrobuje teda potom Hus kritice. Ale jak je možné, že teda v tom jak je to teda s tím řekněme Kristovým tělem, když Kristovým mystickým tělem, které jsme si teďko obsali tím, že jsme si říkali, že se skládá z těch údů, co k tělu patří, a potom těch věcí, co k tělu nepatří, ale pouze v něm jsou. Jak to s ním vlastně je? A když ta záležitost se nám teď je mnohem složitější, protože tady máme předurčení věčnosti, že jo, přítomné spravedlnosti, anebo jenom dočasné předurčení. Jak je to teda s tím Kristovým tělem? Jak je to s těmi, co jednají jen částečně spravedlivě? A tady Hus to začne, toto složitější členění začne rozebírat ve 4. kapitole.
tam řekněme, to je taková jakoby jedna, řekl bych, z nejsložitějších kapitol, kde Hus se vyloženě věnuje snaze přijít na to, jak to v tom Kristově těle vypadá. A jak je možné, že tam jsou tyto, dá se říct, paradoxní, částečně i vzájemně vyvracející se veličiny. A tak čtvrtá kapitola, ta začíná velice takovým zvláštním, řekněme, textem, který mluví o hlavě církve. A teď, jako kdyby to nesouviselo úplně s tím, co jsme říkali do posud, psychologizace církve, církve bojící, vítězná spící, potom mystické tělo Kristovo a tak dále. A najednou rovnou mluví o hlavě církve, jako o nejslyšenějším údu z údu toho mystického těla Kristova. Týká se to mystického těla Kristova, ale nejenom mluví prostě o hlavě církve. A říká, že, ta, že církev má jenom jednu hlavu. Církev má jenom jednu hlavu a to je Kristus. A potom o pár řádků dál. Jenomže řekne, že jenomže Kristus je podle, těch, podle toho starocírkevního učení Boho člověk. A to znamená, podle starocírkevního učení, že je pravý Bůh a pravý člověk. Takže v zápětí Hus řekne, že církev má sice jenom jednu hlavu, a to je Kristus. Ale protože Kristus je pravý Bůh a pravý člověk, vere Deus vere homo, tak my můžeme hovořit i o dvou hlavách. Že ta církev má dvě hlavy. A to jednu božskou a jednu lidskou. Obě jsou Kristovi. Božská a lidská. Ta božská je vnější, ta lidská je vnitřní. Vnitřní, protože je součástí toho vlastně těla, toho lidského, církevního, mystického těla. Ta vnější, to je ta božská. A pak začne, a pak náhle řekne, a církev může mít i třetí hlavu. A třetí hlava to může být vůdce církve. Ale ten vůdce může být vždycky vůdcem jenom části té církve. Protože ta svatá církev obecná je vlastně součet všech předurčených, přítomných, minulých i budoucích. A kdybychom řekli, že teda tou hlavou je vyloženě papež třeba, tak který? Teď bychom řekli František. Ale těch papežů byla celá řada. Jestliže je to svatá církev obecná, tak a ona je prostě na nebesích, očistci, na zemi, tak těch papežů tam bylo hodně. Že? Tak který z nich to byl? Nebo který církev? Takže nemůžete říct, že by někdo byl vyloženě hlavou svaté církve obecné. A třetí hlava, to je vždycky hlava, spíše, řekněme, nějaké části teda církve. Části církve, které se nějakým způsobem promítá ta jedna svatá, do které se nějakým způsobem promítá ta jedna svatá obecná církve. Proto nejvyšší hlavou je Kristus a vždycky můžeme mít jenom jednoho pána, že jo, jednoho vůdce, jednoho krále a to je prostě ten Kristus. Tady už v pozadí cítíte takovou tu kritiku té církevní hierarchie, tady už je to z toho plně zřetelné. Takže mluví o hlavách církve. Ovšem, já osobně si myslím, že on tady v zárodku ještě není úplně ta kritika toho papeže třeba, ale že tady Hus chce znázornit zejména ten paradox. Kristus je jeden, má jednu hlavu a zároveň má dvě hlavy. To je paradox prostě. Kristus je Bůh i člověk. A to úplný člověk i úplný Bůh v jedné osobě. Ne polobůh nebo poločlověk. Tak ne. Vůči jakékoliv polovičatosti, řekněme, se církev vymezila určitým paradoxem. Kristus je Bůh a zároveň člověk. A
teďko Ježíš Kristus je božský lidský. Takže je zde paradox. A teď, ve chvíli, kdy rozebere tento paradox, tak se podívá zase na ty předvěděné a předurčené. Zase tematizuje tu otázku předvěděných a předurčených. A poukáže teda na to, že v církvi jsou v církvi v tom mystickém těle Kristově, jsou vedle hlavy jsou ty údy, co k tělu patří. To jsou prostě ty předurčení k věčnému životu, kteří občas jednají nespravedlivě a špatně. A potom se zdají být něčím v tom těle, jakože k tomu tělu nepatří. Ale nakonec se obrátí a stanou se z nich zase ustrojené údy. Potom jsou v tom mystickém těle Kristově pokrytci, anebo lidi, kteří vyloženě jednají nespravedlivě, kteří se jenom ke křesťanství hlásí na oko. A to jsou ty výkaly, prostě moč, svin, hnis, to je ti, co jsou v těle a k tělu nepatří. Ale jak je to s těmi dočasně předurčení? Jak je to s těmi, kteří jednají počas svého života spravedlivě? Ale jednou spravedlivě jednat přestanou. Ty nelze připodobnit ani k žádnému jakoby údu těla, ale zároveň nemůžeme je připodobnit ani k žádnému tomu hnisu, moči a tak dále. Takže Hus vychází ze, řekněme, středověké anatomie, tak dochází k závěru, že v lidském těle jsou ale i věci, nebo reality, které se zdají být údy, ale ve skutečnosti jsou to údy ďáblové. A tady, a použije výraz hlízy, to znamená asi nádory, nebo něco takového. Nebo v té době, že jo, v polovině 14. století, ale i později vlastně se přes Evropu přehnalo několik obrovských morových epidemí, při té v polovině 14. století vymřela možná až třetina evropského obyvatelstva. Takže ty pravděpodobně ten výmělový mor. A když sledujete některé ty obrazy z tehdejší doby, tak ty máte jako obrázek nemocného člověka, který má na sobě prostě takovýhle boule. Vypadá to úplně otřesně a nad ním prostě nějaký lékař něco řeší, nebo se tam mohou být třeba různý míši a tak dále. A podobně. To znamená, tyto věci byly v živé paměti, i vlastně v živé paměti Husovi, i když nežil třeba v té době jako 20 let před jeho narozením, ale ještě někdy v 70-80 letech taky vlastně přehnali některé ty několik těch morových epidemií přes vlastně i přes Čechy. Takže on se s tím setkal jak v tom umění, že jo, tak i v reálu. A tady popisuje to jakožto ty hlízy. Takže všímá si i toho, že v lidském těle může něco vzrůst, co k tomu tělu nepatří. Vypadá to jako úd, ale úd to není. A tak říká, že i v tom těle Kristově, když udělá toto zvláštní přirovnání, i v tom těle Kristově může někdo po určitou dobu jednat spravedlivě a růst skrze tekoucí boží milost. Protože i ten úd, ďáblův úd, vlastně nějakou dobu roste ze zdraví toho těla, z jakési tekoucí vlhkosti toho těla. Tak i ten, řekněme, dočasně spravedlivý, jedná dočasně spravedlivě z té boží milosti, ale jednou přestane. A je tomu tělu spíše na škodu. Takže tímto způsobem teda řeší
řeší tuto věc. A protože si uvědomuje, že to není úplně tak jednoduché, tak se zase jakoby táže, jak je to možné, že v tom těle je to takhle složité a problematické. A on odkáže tak trochu jakoby do roviny tajemství. A to do roviny právě toho christologického tajemství, nebo do roviny toho Kristova boholictví. A poukáže na Kristův kříž a řekne, i Kristus na kříži zemřel, nebo umíral jako člověk, ale živ zůstal jako Bůh. Došlo tam vlastně k tomu paradoxu. Zemřel a byl pohřben, ale zároveň nemohl zemřít jako Bůh. Bůh prostě nemůže umřít. Takže říká takovouhle věc. A potom řekne, a stejně tak je to, ale stejně tak to může být i naopak. Někdo může být živ v těle, ale může být mrtev v duchu. A tady ukážeme jeden verš z listu Timoteovi, kde apoštol taky uvádí tu možnost, že člověk může být sice živ v těle, ale mrtev v duchu. Tak stejně tak Kristus zemřel v těle, ale zůstal živ vlastně v Bohu. Takže to je určitý paradox. A potom a tím uzavírá vlastně celou tu složitost té své fundamentální ekleziologie. A potom přichází pátá kapitola a na začátku té páté kapitoly dělá takové shrnutí toho, kdo teda, jakým způsobem je možno být v církvi. A uvádí a zase rozdělá to rozdělení na předzvěděné, předurčené, a nejdříve uvádí ty předzvěděné a říká, že prostě někteří v církvi jsou buď předzvědění pokrytci v podstatě, to jsou ti lidé, kteří jednají prostě nespravedlivě v církvi a nakonec skončí prostě v tom pekle, nakonec budou zavržení, protože jsou předzvědění jednají pokrytci. Potom jsou to předzvědění spravedliví. Ty předzvědění spravedliví, to jsou právě ti předurčení k dočasné milosti. Předzvědění spravedliví jsou předurčení k dočasné milosti. A ti teda jednají po určitý čas spravedlivě a jednou od toho spravedlivého jednání odpadnou. Definitivně. A potom tam má takové čtyři skupiny, čtyři předurčení. Jednak jsou předurčení, kteří jsou v církvi a jednají spravedlivě a můžou od toho spravedlivého jednání odpadnout, ale jednou se k tomu zase vrátí. To jsou prostě ty předurčení věčnosti, které jednají církvi spravedlivě, jednou se k tomu pak přestanou jednat a pak se k tomu vrátí. Pak jsou tam předurčení, které jednají nespravedlivě, ale jednou začnou jednat spravedlivě. Pak jsou tam předurčení, kteří náleží k církvi, ale ne formálně. Nejsou ještě členy církve. Jsou to třeba židé nebo pohané, kteří nakonec se k té církvi přidají. A potom jsou tu ještě ti, kteří jsou v těch nebesích. Takže tímto způsobem jakoby uzavírá tu svoji složitou typologii a na základě toho teprv začne kritizovat tu církevní